je další týden kurzu Záda v pohodě. A čemu pak se budeme tento týden věnovat? Tak to se na to podíváme. Pamatujete si, minulou kartičku jsme měli Uč se, která byla vlastně takovým tím shrnutím všeho to, co jsme dělali doposud, na co jsme si měli dávat pozornost a tak by mě docela zajímalo, co jste se naučili z toho. Já jsem teda měla spoustu příležitostí se učit a integrovat právě ty věci, hlavně buď v pohodě. Takže to bylo moje největší téma a opravdu jsem se tomu věnovala a sklidňovala jsem se, vždycky jsem se tak jako zastavila, nadechla, vzpomněla jsem si na kartičku, buď v pohodě, nechala jsem ty věci plávat a bylo hnedka líp. Abych ty věci nebrala tak vážně. Je to moje téma. Takže tento týden, co pak tento týden budeme dělat? Jste taky zvědaví? Čau. No. Tak tento týden máme Hledej to dobré. To je legrace, že jo? Pořád jsme v takový té lehkosti. Stále jsme v takovým tom odlehčovat. Dívat se na to hezký, co se mi líbí. Hrát si. Hledat to dobré. To vypadá, jako když tady ani žádný další jiný kartičky nejsou. Ale všimli jste si, Uč se už tady bylo. Takže pokračujeme. Nejspíš ty naše záda opravdu potřebují i tuhle tu esenci podstatně víc posílit. Takže zkuste místo toho špatného hledat na lidech to dobré. Všímej si lidí kolem sebe a najdi na každém aspoň jednu dobrou věc. Já myslím, že k tomuhle není co dodat. Že to je docela výborná příležitost skutečně u některých lidí hledat to dobré a najít alespoň tu jednu věc. Na některých jich najdete klidně 50. A nejcennější bude hledat to dobré na sobě. Stále to vracím k sobě, protože často na sebe zapomínáme a proto vlastně to hledej to dobré, se podívejme první na sebe a oceníme sebe. Jsme na to málo zvyklí a nikdo jiný to tak dobře neudělá, takže není nad to hledat to dobré sami na sobě. A ne jednu, ale aspoň tolik, kolik vám je roku, tak abyste na sobě našli tolik dobrých věcí. Bude to výzva. Napište mi do mailu, jestli se vám podařilo najít tolik krásných věcí, tolik dobrých věcí na sobě, kolik vám je let. A moje mailová adresa je jolana@pilates.novotná. Budu se na to těšit. Mějte se krásně, zdraví vás Jolana z Pohybotéky a z kurzu Záda v pohodě. Ahoj a hledej to dobré!